V pátek 24. ledna pořádalo Gymnázium Bučovice studentský ples v kulturním domě v Nesovicích. Začátek patřil studentské polonéze. Thank you.
Slavnostního přivítání hostů se tentokrát ujal zástupce ředitele gymnázia Martin Pokorný. Ta velká rána po slavnostním přetančení, to ti patrně spadl kámen ze srdce, tak jak to dopadlo? Já myslím, že to dopadlo dobře a musí posoudit ostatní, kteří se dívali. Pokud někdo má cit pro hudbu, tak musíme nechat na ostatních na posouzení. Já jsem byla spokojená. Kolik tanečních párů nacvičovalo a jak vlastně dlouho jste nacvičovali? Nacvičovali jsme 2 týdny, protože jsme uzavírali pololetí, takže nebylo moc prostoru a času. A měla jsem celkem 20 tanečních párů z druhých ročníků, ze sexty a z druhé A, doplněno o chlapce z ročníků vyšších, čili ze septimy, třetí A a oktávy. A jaká byla tréma v řadách tanečníků? Tak já jsem žádnou neměla, protože už tancuji, ale myslím, že jsme si to všichni užili naplno. Já jsem se to teda užila. Slavnostní přetančení v dnešní ples gymnázia Bučovice vlastně začal. Jaký je program toho dnešního večera? Tak budou taneční ukázky, jednak ze základní umělecké školy Františka France ze Slavkova a potom jedna studentka druhého ročníku je vlastně součástí tanečního týmu Majoretek, jsou to mistryně Evropy vlastně v majoretkách, takže se těšíme na něco nového, co tady ještě nebylo a co bude určitě novinkou. Na plese se především tančí. Parket tedy patřil studentům a taky v nemalé míře jejich rodičům a přátelům.